Čo presadiť? Světový mír? Taky. Ne. Chtěl bych prosadit, aby jsme se jmenovali jednodušeji, třeba Mrkev, jo, Celer a podobně. Jdu napravo, jo. Jo, to by bylo dobré. Je, Hury je so mnou. No, to jsem šťastný, tady uprostřed. To máš dobrý náhodou, Hury je dobrý, neboj se. Já tyhle ty místa nemám rád. Ne jo, to já právě střed úplně nejradši. Pa Hury, pome, běž, hej, a rychlo klikať. Rychlo klikať. Už mě bolí prst. To buď rád, Patrika Dlaň. Kým iba prst. Kurva, tak pohni. Matúš, kde si? V strede. Dúfam, že som ďaleko od teba. Asi nie si v strede, ja som v strede z Húry. No a ja som kde? Ty si v dielni. Čiže asi... No, ale ty... dielna je v strede. Asi stojí pečenko. Možno. Tommy Bar je sám. Bum! Jenomže Tommy Barovi to nevadí. No, já se nebojím, já jsem chytil tchoře, jo, teďko momentálně, jo. Aha, omur. Hrgečko. Kde mám, kde jsou ty moji voci? Akorát blbé je, že prostě nebudete tam vidět, já že to většinou... Já ho sejmu toho debila. Sejmi ho, růžo. Co se tam doplazí, to líný prase. Jo, vole, tohle to mě vždycky scházelo, ty vole, ty jeho hlášky hrozné. Tak vole, já už bych ho šestkrát měl, vole. Hele, dívali jste se na tu hru, jak tam Tomáš tak tklivě vypráví o osudu toho svého Priesta? Tak to se podívej, někde to tam je nahrané a pečenka povídá, prej, no tak se podívej, vole, jo, Priest, prdeli, ten negr, co tam je, tak hoří, vole, ne, nic, nehejbe se to. Smrdí. Smrdí. Ah, vole. Ah, ty varo, to je vždycky hrozný. Je to v prdeli, už jsem to rozplákal, vole, ještě tomu dám jednu pro jistotu. Hej. Tak jsem. Jo, co on si to tady staví? Hm? On je zlý na mě tady. Okay. Ale továrny si uděláme, kurva, vole, diskotek. Okay. Jaj! Sorry Matúš, on sa mi hodil. Podpásky, čo? No, podklejte. Zložíš mi výsadka. Jak tady válčíte? Oh, chlapci, to... Hele, to je na plamenomet, nebo na houfnicu, nebo na něco takovýhleho. Nic, já to tady zaminuju, a jdu s váma, ho. Tak ale někdy tanky zabývají výsadka, no aj Eza vojaka, hoci kedy. SA, tam má být totiž SS, žádný SA voják neexistoval. SA byly polovojenský oddíly v 30. letech. A ty byly potom vymydlený, ne? No. Já myslím, no. Oni je přejmenovali, akorát vymydlili to vedení toho SA, že jo? Jo. A tady toto jsou vlastně... v tom baráku je mám já, kdo to tam pere tím plamenometem? Ty tam máš, sorry. Tak už nemáš, jo. Sorry, já oni, jsem oni, tam za červený. Oni jsou tam naproti. Hele, v každý válce, jo. A jo, pohodě, no. V každý válce byly ztráty ve vlastních řadách. Aspoň nám tam už nevlezou, ne? No to ne, jo. Teďko. No to. Aspoň tam už nevlezeme my. No, dobrý, no už. A už je tam nemám, no. Tak já, to byli zase pohodány. Oni aj tak do naša. Byli jenom dva fáci. Já si stejně myslím, že to byl zráci, jo. Jo, byli, no. Aha, pozri, aha. Kickbox. Co tam byli? A normální samopálník ubil mojho Ezaka. Tu na už nie si však. Ne. Já jsem si tam zapálil toho svýho. Ne, počkej, ty jsi mu zapálil, nebo ne? Ne, nevím, ho tady se. Na mě. Oh.
použije Matušovu taktiku. Pojezd. Vyserem se na všetko. To je dobrá taktika. A budu šetřit body. Možná ti pomoci. Ale potom nič nezabijem. To jsem si mohl myslet, kdo to tady to zvěrstvo dělá, ty vole. Jaký? To nemohlo napadnout. To nemohlo napadnout nikoho z dělnického stavu. A teď já mu nic moc nedělám. Ne, ty máš 4 vojáky, vole, a zastavíš útok, vole, asi 500 jednotek. On mě taky pobil, hajzel. Se neboj. Tady vyjebali z boku, člověče, já jsem úplnej demen. Jsi. Tak jsem se nechal nachytat. Pečenka, koukej, to tam střílí, ty varo, jak je, kdo? Hudy, ty zober pechotu a já zoberem tanky, hej. Tak jo. No, problém je v tom, že mě pobil všechny ty minovače. Jo, zmrt jeden zasranej, vole, no. Teď mě tady mizej, vole. A nemá to kdo já minovat. Já jsem měl takovou pěknou žehlíčku a teď mám hovno. A já jsem nemám. Jako a tohle to je co? Zasraný, vole. Ona ty vole, ale jak je drzej, ty vole. Jo, tak ty jsi na mě přitáhl tečko. No ale to jsi zapomněl na jednu důležitou věc, vole, kamaráde. Už jsem vám vrátil. Ah. Minomet? Aha, on mě zničil. Tak to budu muset vymyslet něco nového. Třeba... Ježiš, on mě zničil tank. Kdo furt ukazuje to tečko? Já. Mě tam nějak vadí. Já, zkusíš ho šípkou rozbít. Už můžeš. Už jde. Pane. Já. Smrdí, čo? Mně se mi, ono, krčí koberec. Jaj, kde se ti otvorili trenč. Koukám, že budu muset přehodnotit... svůj život. Ne, tady vztah k těm téčkům zasraným. Bum. Dobře, on je trapný. Ostřelovače, ty vole. Už to vidím, jak má to tečko obíti. A já la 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 la. Tak to jsem zvědavý, kamaráde, co uděláš s tím. Pustím na tebe bráhma putru. Jo, a to jsem vám chtěl jít pomoct na střed, ty vole. To je zajímavý, jo. Však nám nás tu nikdo neutočí. Ne, to máte dobrý. Hodička. To je pár tak a pěchota ožereme to na naběhně. Tak na čo jsem si kupal, jak tam ty? To nemyslíš vážně s tím téčkem, ty smrde, vole. To ti nevíde, ty smrade. Tyjo, a Ivan, tam furt běhá, spouštím server. Ne. Tak tebe ne, teď si server. Ne, to těž. Aha. Treba upgradeovat komp, no. Neprišpějte mi. No to. Vysuneme. Jo, tak přece jenom tam byl.
sračka májová. Zločka, já tu rozstřílím na sračky, ty kriple, vole. Jo, on se nám jako pro 152. Pěkné. Já nesnašel tyto jezučka hoveda. Svině. Verstanden. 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 Jawohl. Jawohl. Los! Kurva, už zhoř ty smrade, vole. Jo. Giacomo má rychlý prstíky, jo. No tak to teda počíte tak. No stála 5 eur, tak. Tolik? 5. No říkám tolik. To stolik investoval. No, až 5 eur. To je teda. Moja najlepší myška stála až 10. Hele. Ty koko, kebyže ma zabije, no ja by som zlal. Mám popravené ječko. Ty jeden, zasran. V týchto domoch máš moc vojakov? No, nechod tam. Veď potrebujem presne toto. Tak, tak jemne. Ty koko! Na čo si tam s tou žehličkou, ako totálny? Však ty si tam bol. Sedíš tam ako... Dilina. Posyp sa a odpad tam. Tak to má ošklivo dať. No na hovno, tá Matúš, tvoja taktika je úplne na hovno. Oh, však je niečo využiť. Hoši, hádejte, co na mne přijelo. Katuša. Ne, něco lepšího, kukaj. Do prdele! Verstanden. Kolik jsem? Poslední. Myslím, že potřebuju trošku možná tady jenom asi pomoct. Tak. Může víc, počkej. Co tam mají? Pěchotu? Tam mají tady, vole, pěchotu tady mají, jo. Pěchotu a jedno téčko na kopci, ale... Jo, já už ani nevím, jak dlouho jsem si nevyrobil Kinga. Si vyrob. Určitě máš body, keď používáš mou taktiku. No mám, dost. No? Až mi je to trapné, má toľko bodov. Berem panter a idem ničiť. Hele, já mám takovou zkušenost, člověče, že takový výsadkář, jo. Upravený. Co ti myslíš, upravený? Nesmrtelný mnich, vole. No, great. Už jsem ho nasral, zničil jsem mu je S3. Oh my god. Hele, on utek, to je ale šmejt, ty vole. Yeah. Ty vole. Tady jede 122, hele tady. You ignore. To musíš ignorovat, přesně tak. Obsazení ti tvoje tělo. Ty hele čověče, těch tady máš čověče, ty ti tady dávaj. Matuš, ty máš debilné taky. Proč? Tam tady děti? Čak tam vzadu čakají. Proč mám hůznicu? Obe, já tak s debilnou pechotou. Nehrni sebe. Tak jo. Zelený. Tak tam být po. Pouštím server, ještě raz to napíšet. Shots! Yeah.
To je zvláštní. Proč po mně střílej furt, tyjo, co jsem jim udělal? Jeď kurva, jeď do piči. Je, něco ti bouchlo, kreté, nebo? Verstanden. Verstanden. Jawohl. Infanterie. Verstanden. Jawohl. On už hraje automat. Aha, vlastně. Verstanden. Verstanden. Nimm sie unter Feuer. No výborně, super, dík. Au. Můžeš se stáhnout s tou žehličkou, jestli chceš. Je? Můžeš jí pomoct na střed. Oši. Čili dostáváš od počítače? Ale ne, no tak ono, ta umělá je lepší tady, no. Ale už je lepší, že ten vojek ovládá se. Jawohl! Aha, on ví, jak on se tu převáže. Jediné, co robíš, míneš benzín. Verstanden! Nech si přínosom. Můžeš na chvíli vystoupit z té žehličky? Mač. Alebo výhod na zem zo pár nábojov do gulometu. Do piče. Jo, viděl jsem všetky. Dí. Jinak to nešlo. 553 si jich vyhodil. Hury ide. Mm. Hury atak. Kinga, nech je house. A pojdem s ním do útoku. To bude saranda, jak ma odpalil. Jo, a hovno, to je Mazgarel a on tady měl pomocníka. Se na mě vzal. Chcete pomoct na středu? Ne. Ne? Ale no. Já tady mám docela slušný šroťák, čověče, ty vero. Šturma jsem už nemá dlouho. Šturma. Ježím. Matuš, zabil si už něco s tou žehličkou? No. Nebo ty celou hru běháš z jedné strany na druhou. Jdem do útoku, mám veľa bodů. Tak mi potom... To je správné rozhodnutí. No, ohýb sa. No, prosím. Ty si... Chcem vidieť ten tvoj útok, pozerám sa. Veď, ma nemám pás, počkaj. Nemám mieriť. Toto tak nenám. Vidíš taký teda Matúšov útok. Pozri, ja ešte ma chud nezničí. To nemám ani náboj v gulometu, čo je to znamená. Ty človeče, vy to na tom středu, vy to taky nemáte jednoduché zrovna. Dobré. Nie. Dobrý útok, Matúš. Ach, bunda. Ale zabil som, ale 152. Ešte žlúčte. Teba, ten má jeden důstojníka do prdele, to není možný. A chlapci, pozrite, čo si vyrobím. Už to mám. Ja sa si vyrobím Pantera. Môj keď. Javol. Nechod na tu je strojku. Ona ťa zabije. Ale. No jak Panther versus IS-3?
Pás v hajzlu. Verstanden. Tak to nestrílaj a hoď pro teba dýmovnicu a modlí se, aby tě neviděla. Ty vole. A myslím, že mě vidí. Hoď tam dýmovnicu. Verstanden. Za chvíli ti pomožem. Přesně mírinu. Je, Giacomo, co to zase? No jo, jedna vteřina, no, že se ptám. Bo. Tak víš, jak on má... Tak zatím první lag za dnešní den. No tak to teda pozor, jako jo. To teda ani omylem první. Pozrite, jako letí strela ze šturma. Krásně, přesně vedla. No, trefil z dača. Odpásujeme ho. Ty koko, toto je za paštíka, ty vole. Beton. Do kedy rok výroby? 2009. Ou, a jsem v řítě, vole. No dobré. Tam to jenom asi nemám. Pojď. Jo, já se tady s tou jednou bude do prdel budu srát jako jak dlouho, už mě sere, vole. Čím? A je tady s tou 150. Sran, vole. Už mě sere, vole, furt si tady se mnou mrdám, vole. Takhle nešlo, hoši, jo. No, mám tu štíratě, využívaj tu svoju taktiku. Aha, pěchu to z raketom je tam. To nedopadne dobře, si chce. To zabij ho. No. Kradně mu to. No, super. No. 15 minut jedný. Odstřelovač další. Šmej jedny. Jo, ten ti to nasadil. A po jaký době, ale... Asi to prestalo účinkovat. Verstanden. A aktivoval jsi si silové pole? Marně jsem se pokoušel. To keď štikneš cetrlo. Do, tak to jde. Kurva. O, je S3ka, hohoho. Hoši, mě ty body vyšly, ale akorát, jo. No to si vezmu, to si píšu. Ale ve středu začíná nějak, no nezačíná. Já už nemám body. No ani já ne. Ale to je blbý, protože tady na mě jde útočná pěchota, Ty vole, na jsem se tu je. A já jsem si velmi hloupě vyplácal tady, z bodů. Potřebuju bleskem, abyste mi někdo koupili, pánové, muniční auto. Co chceš? Muniční auto. Kámo, chceš? No sem. Aha. Tyjo, zase to letí tam do rytí. Už ho máš, jo? Jo, díky. Debili na tuto šturm. Je tady celkem veselo, co? Na té mapě. Jo, dobrý. Takže tady ta hra je dost povedená. Jo? Akorát, že jeden odešel, teda musím říct, kdyby neodešel, tak... On odešel nebo vypadl? Odešel. Odešel.
A? Tak jsem to zdechutil i tomu dalšímu. No jo. Kdo ti zničil vežu? Ne, nevím, nějaký sráč. Len přijde, že už máš všetko zničené. Ale, už jsem tu vežku o tom čas. No teď už vím, koliko si tu to zničil vežu. Když ten šturm nabije 20 sekund, tak je to dost dobré. Ale... Ano jo. A tak to mohlo být taky pěkný. Je škoda, že jsem, že tady není ten Martin. Martin Kuliko, on to umí. Pozor, tady vám něco prolizlo. Jo, tady bylo bacha, bacha, bacha. Matuš, máš opravený panter. Pozor. Já jsem debil, mal jsem do něho nastupit. Hele, bacha! Když říkám, tady jsou. Škoda. Bacha, jeden na nás je S3. Tuna. Zabije mi jednou ranu. Fakt? To bych ti byl vděčný. Aha. Na mě taky. Pozri. Hele, ale on jede dál. Já ho nemám čím zastavit, ty vole. Teď ti raním, že jednou ranu. Tak okej, no. Ty kokos, čím to bylo, vole, už tomu tygo. Já už ničemu nerozumím. Tygo, já jsem zničil všetko okrem trupu. To na sere. Myslíš, že to bude chtěl opravit? Ježiši, vole. Obrně je s ním tygrom jako so stíhačom, lebo... Abo. O, jde. Ještě mám stíhač. Zničenú vežu. Jasné, že... No, zničte si ho prvnice. King je nepoužitý. Zkus spíš tuhle z toho mrku, jo? Jo, dobrý, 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 dobrý. Bacha, motě, Giacomo, padnul. Bojí za slobodu. Hej. Všecko je zničené. Já mi zničíš turnu. Mám jeden bodí. To je milé. To máš dobrý. To máš krásný. Horí mi, máš tady. Hele, on do toho jde sázet ty tankisty zase, vole, do tohohle kripla. To je špína, ty vole. Vidíš se na něj, vole. Ježiši. To co tam robíš, Matuš? Ne, nič. Aj, bože můj! Jak tě dal? Tak dlouho mi trvalo získat ten dynamit. Mhm, však je tu málo vrakov. No však. Všetko tvoje. Ty
Ty hele, tady máte nějakýho záškodníka, hele furt. Tady je přesně tam, hoď tam granát, to bude dobré. Nebude to dobré, tam když granát zabiješ. A jeho však? Žena bude plakat. Ať zomrej se ženou. Tady je 122. Ale dal jsem mu jí. Jo. No, jen si do ní vlez. Kolik hodíš mať bodů? Aha, 600 bodů za chvíli to mi bar. No hej, no ale to já to tím jsem taky skončil. Pozri jako hvězd. Tyhle tady, to je otravnej, tyvo. On ten primo, ten je dobrý totiž. Co tam robíš, Matuš? Hezky, kdo to byl, tohle z toho? U posledného vojaka. Co to do piče? No, hoď. Dokážeš to. Vypadá jeho debila za straného. Dokážeš to, no. Hoď mu to tam, vole. Jo. No, aha, dobré. To zastřelím. Potřebujeme z bazu. No, sice. Pol minuta do konce. Jako pěkná hra docela. Jo. Celkem bylo horko. No, ale tady ještě komsomolecu. Ale je na nich sympatické, že se nevzdávají. Ten jeden čo hra? Máš dvoje. Jo. Zdochnu.